Nazdar, dobrý ráno, já jsem Honza, tamto vzadu je Kuba, tamto tmavý vzadu někde, tamto, jo. Každopádně mi jedem fotit standu ze Standa Show. Jsem z toho trochu nervózní, protože kolik teď je? 10 hodin a my tam máme být za 3 hoďky, něco podobného. Obecně v tom bude s parkováním a s takovýma věcma, ale to se zvládne. Člověk prostě nemůže dělat všechno, je hrozně těžký natáčet a u toho ještě nosit věci. Už máme za sebou hoďku jízdy, tohle je první benzínka, první cigáro a potom pojedeme zase dál. Co je? Co? Budeš sedět? Nevím. Budeš. Možná, že se ptáte, jak je možné, že jedeme fotit standu a točit. Pokud standu neznáte, to je youtuber. On spíš než youtuber, tak je streamer, protože streamuje živě. Já ho strašně rád sleduju, protože to je nejlepší povídání dvakrát týdně na internetu, co můžete najít. Strašně hezky se u toho pracuje, takže vždycky na jednom monitoru dělám fotky, na druhém monitoru na mě mluví Standa a já jsem šťastný, že v tom nejsem sám. A Standa právě na nějakým z těch posledních streamů říkal, že bych chtěl nějaký fotky. A tak jsem Standovi napsal a Standa říkal, tak přijeď, klidně přijeď, není problém. No. A teď o 3 dny později sedím v autě a jedem. Tyjo, tady to je moc hezký. Škoda, že to neuvidíte. To bych tak kouřil. Třetí zastávka. Musím kouřit. Kuba je trochu nedočkavej. Začíná mít stres. Já to teďka stříhám a vidím, že jsem byl asi hodně ve stresu, protože už nemáme žádný další záběry do vlogu. A všechny další záběry jsou jenom Standa, jak se nechává fotit. Prostě dva introverti ve stresu. Jo, mimochodem, teď se dívám na Standu. U toho stříhám Standu. To je divný. Fotíme fotky na Standa Show, doufám, že se povede. Krátáce. Kluci, děkuji vám za
super. Děkuji vám za focení, bylo to super.